Vydrž. Tak slavný lovec. Hacku. Opatrně, není to v hubě. V tom zamotané. Je v tom zamotaná? Má to kde všude. Ty vole, ty lopata. To jsou stejný, tahejme takovej tady. Je tam zavázaná, hele. Hoši, ale jsme na heně, normálně to odepni a dolů. Tady máš. Ty vole. To jsou vole. Máš to tam? Mám. Jsme na heně, tady jsou tyhle podpory. Zkouš to ti řeknu. Nemohl, jsi. Ty pic, ty vole. Víš se. Svačinu mi rošláp.